Mohl jste být venku daleko dřív, kdybyste spolupracoval s policií. Zdravím, jedete do záhoří, víte? S hodou okolností jedu převzít místní oddělení. Přeji hezký den. Nadporučík Šimon Vilk. Tak vy jste konečně přijel. Aby mohl začít nový život. Takže jednička je ten zastřelený. Poškozený. Vy nepoužíváte policejní terminologii nadporučíku? Musí nejdřív splatit staré dluhy. Co chceš? Co asi myslíš? Něco, co jsi před 10 lety odnesl. Vyjděte s rukama na hlavu. Já je zabavím a ty zmizíš. Tu podělanou blož prostě nemám. Objednatel určitě ví, že mě pustili z vězení. A až se dostane ke mně, tak se dostane i k tobě, k tvému manželovi a k tvý dceři. Zákony vlka. Mám jenom jednu otázku. Kde je ta brož? Od března na Prima Plus.